Ježiši. Co jsem to provedl, to jsem asi úplně nechtěl. Ukaž mi to. No, to je nějaký moc citlivý, tyjo. Teď já nevím, jestli bych něco takhle trefil, ale možná jo. Možná bych se i do něčeho mohl trefit. Váva bývá, přátelé, kamarádi, Skyfall Vanilla Plus. Zapnu si herní zprávy. Přes DZSA Launcher, neoficiální server. První, třetí osoba, ano. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Tak, pokračuju tam, kde jsem minule skončil. A jsem zvědavý, co se nám tady přihodí a nepřihodí. Doufám, že se budete všichni hezky pěkně bavit a jdeme na to. VSDčko. Naprosto smrtící. Blaze. Taky naprosto smrtící. No, protože na tomhle tom serveru je kolem 100 hráčů, tady máme takových 110, řekněme. Je tady 127 slotů, tak je dost pravděpodobný, že bych se mohl zase s někým potkat a případně si i zastřílet. Tak jsem na to zvědavý. A možná bych se mohl kouknout taky, kam jdu, jakým směrem, že jo? No, mohl vlastně, teď stačí zmáčknout M-ko. No jo. Ukaž. Nečekaně. Je tam někdo zabydlený. No, to by byla brutální nahodička, kdyby zrovna někdo vylejzal. No, ale nevím, chci se tam jít podívat k tomu. Asi jo. Jo. To zamknu, ne? Už to odemčený. Nechci tohle z toho. Ne. Teď přemýšlím, kam se to dává, co to je. Sem, nebo sem, nebo sem. Místo čepice. A já to nemůžu mít tohle, ale můžu mít brýle, jo. Vysoká izolace. No, nevím, tak si to chviličku nechám. 1900 zatočíme, pojď. Není jo. 2000 kousíček. Dobrý, no, tak to se nepovedlo a já jaksi nemám kuráž teď tady s tím točit, no, je mi jako škoda riskovat, když mám takový pěkný vybavení. Takže mizím, no. Ještě kdybych zmizel, tak že bych to nějak elegantně přeskočil. Jo, tam jsem kdysi taky točil, nebo točil. Nikdy nikdo. Tak. No, kdybyste šli někdo nahoru kolem, můžete si odemknout první bránu a zkusit si zatočit sami, no. Kdyby se nám to povedlo otevřít, tak mi to klidně napište do komentů potom, že bych tam zaběhnul třeba, no jo. Tohle optika na Mosina, Tu jaksi nepotřebuju, jdeme, pojď. Tak kam to dojdu? To se uvidí. A civilizace, domeček přede mnou. Jo. Nic zajímavého, no teda. Co je tohle? Nevím, ale chci tam jít. Počkej. What? To jsem tu takhle jako přešel, tyhle si domečky, jo. Divný. Já si moc nevybavuju. Jo. Kde to jsem vlastně? No jo. Někdo to bydlí. No jo, počkej. Ono je tam docela vidět dovnitř. Takže tu už asi nikdo nebydlí. Okej, můžu jít pryč. Jo, na tomhle serveru se mi líbí, že prostě v každém, dá se říct, místě, kde se dá postavit base, tak někdo tu base jako postavenou má. Tak to je jako palec nahoru za tohle. To je vidět, že tu hraje prostě hodně hráčů. Ale to znělo buď jako benzínka, nebo jako nějaký raid nalevo. Počkej. Jo, a to je v tom místě tam, kam chci jít? To asi fakt nevybavu, co to je, jako. Že bych tam jako nechodil na tohle to místo, jo. Že bych to vždycky minul. Třeba je to místo, kde jsem ještě nikdy nebyl. A to bych se divil docela. Je to jsou takhle rozvaliny. Prostřed lesa.
No a kousek ode mě se střílí, jako podle toho, co slyším. Což je možná z Airfieldu přímo. Proškolí oči. Jsem zvědavý, ale doufám, že nevběhnu přímo do chřtánu nějakýmu pistolníkovi, no. Vidím tam něco někde. Těžko, viď. Asi vemu zpátky tyhle čepici s tímhle. Protože ta kroužková podle mě bude hrozně svítit. Bych se lesknul na stohonu. To by mě mohlo prozradit, až budu někde vyčuhovat z křoví. Jo, a už jsem přímo u Airfieldu. Ne, že bych z toho byl úplně nadšenej, no, ale nemusím přeci chodit až na Airfield, stačí, když budu někde očumovat z dálky, no. Ty doufám, že tu bude někdo sedět. Nepozorovaně, proběhnu kolem něj, on se otočí a jsem kaput. Bych se chtěl kempnout někam tady do toho lesa, no. Bych viděl tam na ty stany. Ale jak moc chytrý nápad to je, tyjo, to nevím. Spíš bych si tipnul, že to moc chytrý nebude. Můžu to odměřit. 2 kila ke stanu tamhle. Jo. Tamhle dozadu 250, tak 3 zhruba. No, kam si vlezu? No, snad mě tu nikdo nezbystří, když tu takhle budu. Jako hříbeček. Možná mi chtěl dát i dvojitou, veď. Protože když někoho hitnu, jak mi spadne za ty balíky někam. No, to by nebylo příjemný. Já nevím, když si tu lehnu jako. Ten obrovský vak na zádech, tyjo. No jo, 158. Všechno je to do 2 kg tady. Už mám rozbitý boty. No. Já nevím, no jestli je tohle dobrý místo. No to. To slepice, ne, tam. Vojenská slepice. 2000 years later. Ale no. Tak bude výstřel za chviličku, až vyleze nahoru. Dvojitá. O, počkej, zastav se, nemůžeš se postavit, kámo. Takhle tam nemůžeš ležet. Jestli nepoběží ještě nějaký jeho kamarád. 12 seconds later. No. Tak, tu máš. Tak to jsem se moc netrefil. Jak je to možný? Musím dát jednotlivou mizim. Tady vykoukneme. Počkej, hele, vydrž chlapče, vydrž. Já se na tebe musím naštelovat. Otek kanál. Jak to, že jsi mě našel? Další zomb, jo? Určitě. Určitě. Kolik toho chce vydržet? Honem, prosím tě, než mi uteče tam ten. Nehybej se, nevidí mě. Běžte zombíci někam dopryč.
Tak. Tohle to nedělám dobře, to nedělám dobře, sakra. Ten už tam nemůže být přeci, jestli má všech pět švestek pohromadě. Vezmi tohle do ruky. Někdo to běží. What? No někdo přede mnou šustí. Rychle lutnout a zmizet. Já jich nedostal takhle zleva. Ale šustil tam chlapec jeden ušatej. No, tak to byla taková pohádka, jak byste neměli chodit na airfield a jak to nedělat. Mějte se fanfárově. Čágo, čágo, čágo.